Hauk je jedna z firem, u který si můžete spolehnout na původní americkou kvalitu. Ale samozřejmě si ji taky nechají patřičně zaplatit. Vyrábějí spoustu nožů podle návrhů známých designérů a nožířů. Tenhle ten velký button lock byl určitě navrhovaný jako automat. Pojistka proti otevření i zavření. Automaty bohužel nejsou nejprodávanějšíma nožema. Americký trh v podstatě neexistuje, protože tam jsou restrikce. Takže z mnoha původních automatů se staly manuály. Nakonec to v podstatě nevadí. Jednou rukou se to otevřít dá a velice snadno. Pěkný zelenáč.